mě takhle koukáte. My čekáme, co z tebe vypadne. Když jsem se viděla v tom zrcadle, to bylo jako ošklivý, fakt to byla jako anorexie. Řekneš nám, z jakého roku je tahle fotka? Opravdu na tomhle jsem hysterická, v tomhle vím, že to je opravdu moje špatná vlastnost. V té Anglii tam nedostane ale vůbec nic, tam jsou tak strašně ostrý lidi, jako to jsou fakt piráti. Já úplně bych hrozně milovala ty domácí hranolky. Jo, no, tak ale takový ty rozumím. Veliký. Ahoj a krásný den všem, zdraví vás nové holky na víně, Tereza a Veronika. Krásný den vám přejeme. A dneska máme takový pelmel. Budeme mluvit o reality show, o životním stylu, o cestování, o módě. Na co jsem ještě zapomněla? Zapomněla si na herectví. Čeká nás totiž speciální host, herečka. A není to jen tak ledajaká herečka, ale herečka, která v jednom seriálu hraje už od svých 19 let. Teď myslím, že řada z vás už ví, a je to Ivanka Jirešová. Ne, hraje tam 19. Ano. 19 let. Takže jich bylo trošku víc, ale o tom se nebudeme asi úplně bavit. A nebo se Ivanky zeptáme a uvidíme. Ivanko, ahoj a moc tě vítáme. To byl takový hezký překlep. Já si přepočítám v hlavě. Hezký překlep. Hele, ale my začneme určitě něčím jiným a myslím, že všichni tuší, o co půjde, až se podíváme na první fotku. Protože Ivanka teda dneska vypadá naprosto výborně. Vypadá na 19. Myslím, že pár týdnů zpátky nebo pár měsíců, jestli se podíváme na tu fotku, tak měla za sebou docela jako hodně krušný období, hodně náročný, hodně reality show období. Fotka nám pořád nevýjíždí, ale začneme si o tom jsme povídat. Napnuté. Ano, jsme napnuté. Já taky, já taky. Ivanka se bude. Kterou jste vybrali. Jejda. No, vybrali jsme s Ondrou Novotným. A to myslím je ze chvilky, kdy to už z tebe všechno spadlo. Přesně tak, to je asi vidět. No, takový. Tak jaký to byl, jak na to vzpomínáš? Úplně jsem moc ráda, že jsem tam byla, vzpomínám na tom samý hezký vzpomínky. To, co vlastně říkal Ondřej, že všichni lidi mají, když jsou na ostrově, tak chtějí být co nejdřív doma, a když jsou doma, tak chtějí zase na ostrov, tak musím říct, že Ondra má pravdu. Takže já na to vzpomínám jenom samý dobrý věci. Myslím, že jsem odešla, byla odejta právě jakoby včas, i co se týkalo mý váhy, i jako všeho. Že jsem se tam nezapletla do nějakých jako větších těch sociálních her, což na což nejsem úplně dobrá, to je pravda pravdoucí. Takže to bylo tak přesně akorát. Takže dá se říct, hodnotíš to teda pozitivně. Mm-hmm. Jsou i nějaké přece jenom negativní vzpomínky? Nemám. Něco určitě tam slobí náročné. Dobře, jestli to bylo, tak já si to nepamatuju. Ne, já umím tady to vytěsnívat. Ne, samozřejmě bylo náročné, určitě ty první dny. Pro mě byla nejhorší zima, úplně nejhorší zima. Vlastně nám pořád do toho příbytku teklo, to vlastně teklo celou dobu, takže pak bylo velký štěstí, že už taková zima nebyla a déšť hlavně v noci. To bylo nepříjemný, jako celý to bylo nepříjemný, protože my jsme měli ten příbytek na vlastně takovým vosím hnízdě, samozřejmě jsme neměli vůbec co jíst. Těch komplikací bylo hrozně moc, ale na to si člověk prostě přivykne. Když se člověk zvykne na spoustu jako věcí, nebo já to aspoň tak mám, že to přijmu tu realitu, jaká je a žiju v tom. Ty pocity hladu byly intenzivnější až tak třeba u mě jako za takových 20 dní, protože to úplně nebylo, to, jakoby ten problém můj nebyl, že bych se chtěla hladovět, protože to jakoby umím, nebo že jsem během mojí jako jogové praxe zkoušela různé půsty, nebo různé diety, takže to jsem věděla, že nebude můj úplný jakoby problém. Problém jako fyzický byl ta zima. A jinak v tom kolektivu já jsem se to snažila nějak jako naopak dávat vnitřně, jako aby jsme my fungovali jako kmen. Což taky není jakoby vlastně hráčsky dobrý. Ale to je jako taková já jsem, takže tam to myslím jako bylo fungovalo jako dobře. Tam jsem neměla jsem problém s lidma tam vůbec. Hmm. Je pravda, já jsem fanoušek Survivor docela velký, a že bys tam opravdu vystupovala jako takový ten tmelící prvek. Ta hodná Ivanka, a ty taková opravdu já seš. Taková jsem, jako. No. Takže dokážeš si představit, že bys postoupila dál, kdy už fakt ta sociální hra začala jako až občas neuvěřitelným způsobem gradovat. Hmm. Tak pro mě by to byl určitě právě challenge obrovský, protože bych musela nějaký kroky jako dělat. Takže myslím si, že tam bych já si objevila v sobě něco jako novýho až v té druhé půlce právě. Mm-hmm. Protože takhle jsem to měla nastavených v nějakých svých jakoby limitech, že jsem to zvládala přesně tak, jak jsem potřebovala.
Tam už by to bylo ostřejší. Správný čas. Takže zůstanou ty hezký vzpomínky. Jo. Je možno v takovéhle soutěži třeba navázat nějaká nová přátelství, jako reálná? Mm-hmm. No, podařilo se mi to vlastně z Jeny. Ačkoliv na začátku jsem si myslela, že si nikdy nebudu jako s ní rozumět a vlastně si i možná myslím, že kdyby jsme spolu nebyli na ostrově, tak by se, jsme se nikdy kamarádkama asi jako ne, to přátelství by tam nevzniklo. A, takže tady jenom můžu potvrdit, že někdy člověk na ten první pohled nebo na nějakou tu první averzi, že se pak to pak může, jak má člověk spousta těch masek, tak zjistit, že ten člověk naopak je pro vás vlastně velmi jako zajímavý, obohacující a vidíte v něm tu vnitřní sílu, což jsem v Jeny jako viděla. Takže jsme kamarádky doteď. Jeny u mě občas bydlí, protože pořád tak cestuje, dělá vlastně jogu. Takže jsou z nás, můžu říct kamarádky. To je úžasný, že takovýhle projekt něco takového přinese. Ani to neplánují tam možná. Ne, myslím, že ne. A hlavně na vás dvě bych pohromadě nečetla, teda, tak jak tam vystupovala Jeny. Ale když člověk nemá ty předsudky, přijme to, jak to je. Jasně, že se to tam ve vás jako máte hlad a jiný lidi a všechno se to tam bouří a do hlavy vám jdou myšlenky a já vám vždycky, já si udělám takovou představu, že udělám jako rouru v hlavě, že jde všechno pryč a vůbec tomu nedávám žádnou váhu těm jakoby strachu nebo předsudku nebo tenhle je takovej makovej. Takže to já úplně od sebe jenom vlastně přijímám ty lidi, jak to je a úplně to funguje. To bys měla dělat školení na tohle, myslím, že by nám dost prospělo jako většině z nás. Je fakt, promiň, že ti skáču do řeči, že mi třeba spousta lidí říká, že by nevydrželo být jakoby s tolik někdy konfliktníma lidma na první pohled vlastně s nima ležet v jedné posteli, sdílet jídlo, lože, všechno. Tak právě tohle je i odpověď na to, že když tam člověk nemá ty bloky, ty strachy, takže to jako jde. No. V jakém stavu jsi přijela domů, Ivanko? Musím říct, že jdu ve špatným. Jako, když jsem se viděla v tom zrcadle, to bylo jako ošklivý, fakt to byla jako anorexie. Kolik jsi vážila? Vážila jsem 47, což na těch mých skoro 170 nebylo úplně hezký se na to koukat. To je možná hraniční, no. No už jsem říkala, že ani maminka by mě neviděla, neměla vidět takhle ani Sofy. Takže jsem to do sebe ládovala jako opravdu ve velký. Jsem jedla dvě snídaně, dva obědy, dvě večeře. Furt jsem jedla, furt trvalo to tak 14 dní. A nějaký zdravotní následky byly? Ne, trošku se mi zhoršily oči. A to nevím, taky už jsem jako stará, takže jestli lidi tím. Ale možná, jak jsem měla méně prostě oči, mám dioptrii na blízko víc. To je takový nepříjemný. A pak ještě ty, jak jsme měli pořád ty mokrý tenisky, tak já jsem měla vlastně úraz divadle, co se týče jako palce a nechtů a tak, takže tam trošku mám ty nechty a trošku jako poškozený. No a než odejdeme od Survivor, tak určitě si sledovala už z pohodlí domova, pěkně s mísou něčeho dobrýho v finále, tak co říkáš na to, jak to dopadlo? Já musím říct, že potom už ty úplně ten finish jsem neviděla. Mně bylo jako jasné asi, kdo to vyhraje. Jako jasně, že se mohlo stát cokoliv, ale já jsem prostě jako Mikymu věřila 100%. I si myslím, že to tam jako nahoře bylo tak jako zařízený, prostě, že si to jako zasloužil tenhle titul, protože to ho využije určitě dobrou cestou on. A dívala jsem se ještě tak nějak do toho sloučení a já jsem to tak hrozně jako prožívala, jak jsme se tady o tom bavili, že mě to potom už jako nedělá dobře, jak se vlastně nejsem schopná na to dívat s tím odstupem. Takže já tam prostě pak jsem si prostě všechno kousala a když pak třeba vyhrál jídlo, tak teda naopak jsem měla velikou radost. No, takže já jsem úplně všechno jako neviděla, ale už jsem se všema viděla. Šla bys do toho znovu? Asi jo. Teď jsem někde koukala na Instagramu, že co se týče toho veřejného mínění, tak nejsem v tom topu, protože jak jsem tady na začátku zmínila, pro ty lidi jsem nehrála tu sociální hru. Takže bych tam asi nepatřil za ty favority, ale já osobně bych určitě ještě šla, protože bych se možná dostala tam za tu do té mý druhý půlky, kde bych se víc, abych o sobě možná něco zjistila. Asi by fungovala ta roura. Jo, roura. Musela by být větší. Odfiltrování. Nebo nefungovala. Podíváme se na další věc. Ano, my vlastně v rámci každého dílu tak máme připravené pro hosty takové malé anketky. A ta první se týká Google. A chtěla bychom se tě zeptat, jestli tušíš, co se o tobě hledá, co tobě hledají lidé na Google nejčastěji. Tak to vůbec nevím a trošku se bojím.
Hele, nemusíš chodit daleko od prvního tématu. Nejhledanější. S tím, co se hledá. Jo, jo, Survivor. Ano, ano, je to tak. Dobře. No. Tak samozřejmě potom soukromý život, že je trošku zajímavý. Tak zkus, co myslíš, že by? A dcera? Ano, tomu se dostaneme taky. A další. Soukromý pořád, život. Pořád soukromý jo, život, jo. Ano. Co na mě takhle koukáte? My čekáme, co z tebe vypadne. A jako nějaký partneři nebo tak? Ano, zvědavost je veliká. Ano, je to partner. No a potom už ty praktické jako věci. Yoga? Ne. No ku podivu ne, to jsem si teda myslela, že ano. Že jsi jogou známá, ne? Hmm. Tak ale... kolik tehle, jakoby, to jsme řekli tři věci. Máme pět. Pět? Nejhledanějších. Jednu už si tady dokonce prozradila. Už si nemusí tolik hledat. Tak tě nevím trápit. Fyzické parametry, takže výška. Výška. Jo, jo, aha, výška. Já bych v tvém případě spíš čekala váhu. Určitě každý řeší po téhle stránce, ale je to výška. No, pak? No a poslední slovo je vlastně trošku, řekněme, negativní možná. Úplně nevím, jak ti napovědět. Nemáš trošku nějaký nápad, jak ti nasměrovat? Nevím, ale v nějakých rozhovorech jsi o tom asi mluvila. Je to nemoc. Nemoc? Mm-hmm. Je to nemoc. Jo, možná ty ruky. A možná prstíky. To, jak je ti, ano, jak je ti zima. Aha, jo, to bude ono. Zima. Jo, to si jo, myslím, určitě. Že s tím souvisí. Jo, to myslím, že někde vyšlo. Jak nevím, tak myslíš, že to je dobrý souhrn, nebo chtěla bys něco jiného vyhledat? Ne, ne, tohle je dobrý. Děkuju. Děkuju všem. Díky. Tak ano, přesně. Tak teďka už víš. Ty jsi hlavně herečka, takže se podíváme na jednu fotku, kde ještě máme jednu hádanku. Ještě se trošku zapoď. Řekneš nám, z jakého roku je tahle fotka? A tak to asi určitě budu vědět, tak to myslím, to bude rok 2005-2006. 2006. Aha, aha. A je to samozřejmě z naprosto legendárního seriálu, kde hraješ od 19 už 19 let. Já myslím, že k tomu už radši nebudu. A je to Ordinace v růžové zahradě. Je to tvoje barmanka Lucie, s kterou si tam prožila velkou část života, takže to nemůžeme určitě opomenout jako téma. Tak řekni nějakou hezkou vzpomínku na Ordinaci. A nebo něco ze současnosti. Já mám pořád, já tam pořád hraju a prostě k Ordinaci. Já asi je to tím, jak mám ty pevné vazby, jak jsem ten introvert, tak prostě hledám takový a jsou prostě projekty a Ordinace patří vlastně k těm základním, který prostě trvají dlouho, já to nějak jako přitahuju. Jsou i různě jako představení, Ordinace vlastně to už teda trvá 19 let, já to vždycky podle toho, kolik je míceři. Ale možná si to 19 a 19 je dohromady kolik? 38. 38, no dobrý, tak to ne, to jsem se jinak to. Ale takže Ordinace, teď jsem se v tom ztratila. Prostě hezká vzpomínka a hezká současnost. Jo, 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 ale že mám k ní právě pořád stejně intenzivní vztah, že já jsem ten, jak různě lidi potřebují se jakoby učit nové věci, tak hledáš a na nich rosteš, tak já třeba rostu i na tom, co je, jakoby mám to svoje stálý, to, co jakoby neměním a to mi vlastně jako vyhovuje, tak jsem tenhle ten ty člověka, to byl toho point. Takže já i teď, když tam jsem, tak mám pořád stejnou radost. Jsem ráda, že pořád se to někam vyvíjí. Teď budeme mít takový boom od září, nemůžu nic vůbec jako říct, co to škoda. Bude. Ale že je tam prostě furt nějaký progres. Takže vlastně, kdyby se to dalo přirovnat nějakému jako manželství, tak já jsem v tomhle věrná manželka. Život vám plyne nějakým způsobem dohromady. Ale já myslím, že už to musí být tvoje jako téměř pevná součást. Ta jo, role. Jo, alter ego. Jo, alter ego. Jo, jo. Není to, jo, vůbec mě to nezaměstnává jako nějak intenzivně, protože třeba půl roku moc skoro netočím, nebo je to tak, ale je to přesně furt součást mýho. Ale dokážeš do toho naskočit vždycky. Jo, jo, jo. Jsou nějaké jako body, v kterých se prolínáte, nebo nacházíš se v ní, nebo předala si do ní třeba něco svého? Určitě, já si myslím, že proto to tak jako funguje, takže Lucie mi je nesmírně blízká, oni mi vlastně jako dovolili. Myslím, že to jako nějak sedlo už v tom konkurzu, že jsme si s tou Lucí vlastně něčím byli podobní. Mm-hmm. Takže... A šla si tenkrát na konkurz, začalo to určitě, klasicky. Samozřejmě klasický konkurs. Kurzy. Mimochodem si získala cenu TT objev roku, že? No. Je to tak, ještě když existovalo, to mě tak já nevím, viděla jsi tu fotku, ono jako... Takhle objev a zjev jsem rozhodně byla. To bylo rostomě. Jo, jo, jo.
Hele, a já jsem se do té ordinace trošku jako zahrabala, když jsem si dělala rešerše, takže mám pro tebe 3 otázky z ordinace. Ajaj. Který bys jako pamětník, který je tam vlastně asi úplně nejdíl, možná s Čestmírem Mázlem, který ale na chvilku vypadl, jestli si to dobře pamatuju, že jo. Pak to tam nějak vraceli. Já jsem se dívala na začátku hodně, hodně. Gita a ty správně. Se ano. Začátku. Ano, byla jsem velký fanoušek. Takže o tom Čestmírovi, jo. Kolik žen mu v tom seriálu zemřelo? Víš to z hlavy? 3 nebo 4? 3. Uh-huh. Marcela, Gita a Magda. Uh-huh. Marcelu jsem si nepamatovala, se přiznám, o Gitě jsem mluvila a Magdu teda, ano, to bylo velký. Jak dlouho asi se natáčí jeden díl ordinace? To nevím. 2 dny, 3,5 dne, anebo 5 dní? 1 díl. Uh-huh. 5 dní. 3,5. Zvládáte to rychleji, než bys sama čekala. Ano, teď už je to asi ještě rychlejší. Já vím, že my jsme začínali, že největší to bylo 11 obrazů denně. A teď myslím, že někdy je jich jako i 13, i 14, i 15. No pane, jo. Když jsi šla na ten konkurs, kolik jsi myslela, že to bude mít dílu? To je můj poslední dotaz. Kolik byl původní plán totiž tady? Já nevím, asi 10 nebo nějak jako... No 10, jo, no, 10. Jo. Hlavně já jsem tam vlastně nechtěla úplně... Ne, 10 to nebylo, bylo to 34, jako jedna sezóna. Aha, 34 dílů. Takže jsi myslela, že to bude jako brzo vyřízený. Jo, jo, jo. Lovka. No, ale ty nejsi herečka jenom jako barmanka Lucie, že jo? Tak možná pojďme trošku shrnout. Ty jsi herectví vystudovala a začínala jsi v Liberci, je to tak? Mm-hmm. Jo, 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 jo. Tam jsem měla ty klasické vlastně role, to mě bavilo. Měla jsem tam Elektru, měla jsem Ondínu, to byly taky jako poslední, se kterýma jsem odcházela. To byly vlastně jako velký role na velkém divadle. Tragický takový. Velké herectví. Velký to velký herectví, no. A chtěla jsi být vždycky herečka, nebo jak se to první třídy, no. Tak tady mluvíme o těch jako jasných cestách, tak já to mám jako tak nalinkovaný a snažím se zdokonalovat v tom. To je krásný jako vědět předurčení, že jo? Vědět, je a proto já vlastně systému. Nechápu, nebo jsem tomu nerozuměla dlouho u některých mladých lidí, že vůbec neví, jako co chtějí. Já tomu jako vůbec nerozumím prostě. Ty víš. Nebo věděla jsem, ale tak si myslím určitě, že to je jako dar, že jsem to jako by měla, že jsem nepotřebovala jsem nikoho ani mě, já jsem prostě to měla v hlavě úplně jasný. Ty jo, to by mělo být taky školení, ale že jo. Aha, takže na rouru a to jak vědět, co chci. Předurčení. No ale potom přišly muzikály, ty jsi přestěhovala do Prahy. Uh-huh. Je to tak? A přišly spíš muzikálový role, takže od velkého herectví si teda přeskočila trošku někam. Jo, to, co vlastně moje Sofie to nemá ráda, tak já jsem taky ze začátku neměla muzikály ráda, ale já jsem to v tom zpívání brala jako vlastně výzvu pro sebe a protože jsem měla fakt šanci si zahrát tu My Fair Lady, což je to, je nádhera, to je jako bombónek, to je úplně. A věděla jsem, že mě tam vlastně blokuje ten zpěv, že by to bylo mnohem lepší, kdyby to bylo ještě úplně jako zaspívan tak, že by z toho měli husí kůži nejenom z toho třeba hraní nebo z toho, ale i z toho zpěvu. Tak jsem říkala, že jak vlastně to propojení mě vlastně mnohem víc baví a mnohem víc naplňuje to propojení, takže jsem se pak vydala touhle cestou. I sice už bylo pozdě, protože kdybych vlastně studovala ten zpěv asi dřív, tak by to bylo pro mě určitě lepší, ale určitě všechno je taky. Chodíte nějaké jako lekce nebo hodiny? Chodím pořád, no. Teď jsem teda o Survivoru nebyla, že toho je hodně, ale chodím pořád k paní profesorce Vavrečkový, takže chodím. A nad hlasem to je práce asi na celý život, že? Jo, určitě. Ale taky je tam jakoby progres, dá se to vlastně taky naučit. Takže to boží. To nevím, jestli by u mě se dalo něco naučit. Ale jo, jo, jo. To jsou typy lidí, kde to je marný. Tak musíte mít asi hudební sluch. No. Asi, kdyby nebyl, tak... No a teď by ses označila za muzikálovou herečku, třeba spíš? Kdyby ti měl někdo říct, napiš něco do životopisu. Jako. Tak tady jsme se na začátku bavili o nějakém sebevědomí a když vemu prostě americkou muzikálovou herečku nebo anglickou a sebe, tak určitě takových kvalit nedosahuju v tom zpěvu. Ale tady v Čechách, nebo to, co dělám, z půlky dělám ty muzikály, takže muzikálová zpěvačka tady v Čechách. Tady v Čechách, pěkně muzikálová herečka, to řeknu, herečka vlastně, tak to určitě jo. A který je takovej tvůj jako nejsrdcovější? Tak teď úplně není, že bych měla takový, jako byl právě My Fair Lady, nebo ještě jsem... Stejná intenzita byla pro mě i Fiona ze Shreka. To prostě bylo úplně, to jsem milovala. Yeah. Ale teď určitě písně, jsou, no. Ale on je ten příběh, prostě je.
tam té lásky, toho progresu, to je úplně jak... I tam byl vlastně orchestr v tom Šrekově taky, takže to bylo. Ale teď mám určitě ráda to Okno mé lásky, kde hraju maminku, protože tam už je ta nová generace. Zpívám píseň vlastně Jedeme dál od Petry Janu a pak někdy se to schumelí ještě vlastně od Olympiku. Ty písničky mám hrozně ráda a mám ráda vlastně i ten kolektiv, že už vlastně ty mladí lidi mě taky jako nabíjejí a vnímám, jak to, jak k tomu vlastně dávají teď nový level, přinášejí určitě něco. My starší tam musíme zůstat, aby jsme zase drželi něco, jim předali i jim, takže to se mi vlastně líbí. Ty, já se nám představím, jak zpívá Jedeme dál od Petra. Musím zajít do dělá. To musíš. Mám i pěknou paruku a tak si to užívám, že mám úplnou extázi z toho. Ty, taková křehká dušička, vej. To si myslím, že to umí rozjet. To je teďka hodně zajímavá představa. Ale my jsme říkali, že ty jsi jako žena mnoha funkcí a že to dneska bude pelmel, takže teďka přeskočíme na další fotku a to je cestování a to je taky úžasný projekt, tentokrát Český televize. Jo, a sice jo. Bedekr, tak nám řekni, jak ses dostala k cestovatelskému magazínu. Co jsi procestovala, protože to nás hodně baví, tato tematika. Kde to jaký bylo? Tak začnu, opět to byl konkurs. Hezky, takže se vyplatíš. Ale když už vyrazíš, evidentně to má smysl. Ne, to ne, těch proher je opravdu hodně, hlavně v divadle Karlín, tam už vždycky jdu a říkám, jej, teď. Takže těch proher je fakt dost, jako. Ale zase to, co když už to jako vyjde, tak to stojí za to. Mm-hmm. To prostě Bedekr byla jako fakt další jako výhra v mém životě. Procestovali jsme nejdřív Chorvatsko, potom Španělsko a teď jezdíme v Spojené království, vlastně Velkou Británii. A je to mazec. Každá ta snoví, no. Jako je to snoví, no. Jako říkám na rovinu, že to není jednoduchá práce. Pro mě je to fakt jako hard working. Protože musím vypadat celý den, jsme na nohou 12 hodin, cestujeme, přejíždíme, já, moje záda, takže já musím předtím, ještě než začnem, tak musím cvičit hodinu, líčit se sama, oblíkat se, jako je to takový náročný, ale ty místa nebo pro člověka, který rád cestuje, tak to stojí za to, ale je to teda vyvážený opravdu tím nekomfortem, který jakoby je, že myslím, že kdyby mi bylo 30, a byla jsem takový pankáč, jako jsem byla, že by to bylo určitě lepší, jako asi to zvládat, ale já se tak naštěstí jako udržuju tu fyzičku, že mám pocit, že se někdy cítím fyzicky i líp než v těch 30, takže díky tomu, že se starám o to tělo, tak to vlastně zvládám. A můžu si to dovolit. Můžu si, no, jo. A jak se ti spolupracuje s Martinem Písaříkem? No jo, tak jste si asi. Že? Jo, my jsme oba dva radci, já vím, že tady ještě máme tu astrologii, tež palmel. Teď všichni ty mý přátelé, když už zas mluví o znamení. A my jsme oba dva radci v ascendent v paně, takže my fakt asi nám to tam nějak jako funguje, ale musím teda říct a skřípu u zubama, že Martin je prostě talentovanější a nadanější v sebevědomí slov, opět slova, ano. Co se týče těch, nebo jakoby slov a tý tvůrčí práce na place, už to teda je fakt, že to dělá díl než já, že vlastně se mu tam vystřídalo několik žen přede mnou. Něco jako pan Mázl. Pan Mázl, tak. Takže je v tom výborný a teď máme skvělýho režiséra. Takže to funguje dobře, ale že Martin tam opravdu tomu do toho pořadu dává velkou část sebe. A teď jsme tým, který drží pevnějc, dřív se to víc střídalo. Mm-hmm. A já právě můžu jenom potvrdit, tak je to ta moje cesta, že když něco drží u sebe, když se ta to furt jako nestřídá, tak se může jako růst. Nebo já mám prostě, každý člověk to má jinak. Je spousta lidí, kteří střídají ty práce a rostou tím a určitě jsou přínosem, ale já mám prostě tady tu vždycky tu kolejnici a jedu. Potřebuješ zakořenit a rozvíjet. Jo. Kde se ti hodně líbilo, tobě osobně? Dej nám nějaký cestovatelský tipy z Bedekru. My máme někdy, že třeba i když máme ty dva díly, tak si nepamatujeme třeba to, co byl ten díl první. Jasně. Je to hodně. Ne, samozřejmě tak z Chorvatska, když úplně 12 dílů, Korčula mě nadchla. Hvar určitě, Truchio, tam se natáčely vlastně hry o trůny, ale tam to je jenom městečko, tam není jakoby moře, jinak samozřejmě Chorvatsko je o moři a o jídle. A jak to byl můj první, vlastně moje první štace, tak jsem si říkala, je to je super, tady vždycky nám někdo dá něco k jídlu, že my moc nemáme čas na jídlo, ani prostě máme vždycky jenom snídani a pak to je. Já bych někde hladový, přesně. Ve Španělsku už to bylo takový, že tam už jako nám nikdo už moc nic jako nedával, ale teď v té Anglii to
tam nedostaneme, ale vůbec nic. Tam jsou tak strašně ostrý lidi, jako to jsou fakt piráti, jako Angličani. Co španělská kuchyně? Španělská kuchyně je fajn, skvělý vína, tapas výborný, artičok prostě pečený, já jsem se zamilovala do pečeného artičoku. To mě tam jakoby hodně nadchlo. A teď už se úplně kontinuálně, protože si nepamatuju Španělska, přesouvám do Anglie. To si pamatuješ víc, tak poslední. A pamatuju si, že jídlo vůbec není v Anglii, takže hladovím stále dál. Pivo je tam příšerný, že je tam třeba 14 druhů piv, ale všechny jsou buď nějaký sladký, nebo ipy, nebo ale, nebo nevím. Ani ne, tu pěnu naší, že jo, nejedou vůbec. No vůbec, no, takže je... vždycky jdu a prosím to, který je nejvíc hořký, to pak právě zase nemá tu pěnu. Jídlo tam taky, takže já jsem se teda ještě jsem poprosila štáb, ještě se mnou nebyli. Samozřejmě my pak někde jíme po různých takových těch, buď to tajských, vietnamských, čínských, bystrých. To si Ivana, myslím, užívá. Nejlepší azijská kuchyně v Anglii. Ano, ale slíbili mi aspoň jednou, a teď tady na ně budu apelovat, nebo teď, aby prostě se mnou šli do té indické, protože indickou kuchyni já mám ráda, tam je prostě vařené jídlo, kvalitní. Já bych se tam snad i najedla, ale zatím kluci, tak ale já je chápu, protože oni pak mají hlad, když chodíme a tahají kamery a všechnu techniku. Je to prostě těžká práce, takže pak si zaslouží nějaký tady ten svůj dlabanec. Mm-hmm. No takže přijede vyhladovila z natačení. Prostě hladový permanentně, rozumím. Ona je zvykla. No ale určitě budeš ráda v téhle práci pokračovat. Co moc se chystá ráda dál v Bedekru mimochodem? To nevím asi, jestli můžu ještě už zařadit. Ale jako teď, co se týče Anglie, tak teď jedeme právě do toho pirátského Cornwall, se mi se jmenuje, tak jestli to správně vyslovu. A Bath, to je lázeňský starý město, tam se moc těším a pak pojedeme v Skotsko, tu přírodu. Ale tak tam si asi budu brát proteinové tyčinky doma. To myslím, že no. Tam nebudu ani větnosti ze stranu, kde, aby si sužila. A já bych se chtěla zeptat potom v osobním životě, co ty a cestování. Máš nějaké jako oblíbené destinace, kam se třeba vracíš? Jo, nebo za jídlem třeba. Kde jíš? Ne, tak co bys asi tak řekla, jak jsem tady mluvila o těch svých kolích. Já jakoby pořád je pro mě, já už jsem tím otřepaná. Prostě jezdím, lítám do Egypta, který zbožňuju kvůli Rudému moři, protože právě ve své práci pořád cestuju a tam jsem na jednom místě. Dostanu prostě k snídani granátový jabko, nevím, ananas, to nejlepší ovoce, k obědu super polívku, zeleniny, úplně jakoby hrozně moc. A můžu plavat před snídaní, po snídaní, před obědem, po obědu, prostě všude, letadlem je to 4 hodiny, není to prostě někam, že musím 12 hodin za těma rybičkama, abych fakt musela někam na Fidži, nebo já nevím, kde ještě jsou. Takže to je hrozně daleko, takže to mám kvůli tomu plavání, můžu tam jakoby i potápění, běhat. Máš ráda podmorský svět. Ano, ale ne úplně jakoby rohobky, já si jako šnorchluju. Mm-hmm. Jediná překážka, což je teď posledních 5 let, intenzivní soutěž žraloci prostě, protože už se musím trošku, mám to v té hlavě, už tam mám jako vykřičník, protože oni útočí vlastně občas někdy i na plážích, i na místech, kde jsem byla, tak vlastně ten žralok zaútočil, takže to musím si dávat bacha. Protože dřív to pro mě bylo, že jsem fakt plavala, já jsem tam třeba půl hodiny úplně, že ještě plavu tam, kam až se nemá a když se zapomenu u toho korálu a plavu, tak teď už prostě nemůžu. Takže musím hledat místa, kam si to můžu dovolit, si myslím teda, že by se tam ten žralok nedostal, protože já se tak jako dostanu do takové meditace, že jsem v té vodě úplně šťastná, tak proto jezdím pořád do toho Egypta, protože přesně vím, co tam můžu čekat, očekávat, co se i týče toho jídla, co se týče služeb. Mám prostě vybraný i hotel, který je třeba, že tam nejsou malí děti, nejsou tam žádné klouzačky, nikdo nás jakoby neotravuje, chovají se k nám hezky, mám jako čisto. Takže vím ty nevýhody. Ty plaži jezdíš do jednoho osvědčeného, ne? Teď pojedu, teď vlastně. A splním si sen, že tam vemu celou svoji rodinu. Já vím, že to je ode mě trošku sobecký, protože třeba pro tatínka, jemu je 77 a pro maminku to velký horko není úplně zdravotně samozřejmě prospěšný. Nicméně já, když už ten volný čas mám a vzala bych je do Řecka nebo někam blíž, nevím, do Chorvatska, tak tam je zase ta dlouhá cesta, to už prostě jako nechci. Ale i kdyby i do toho Chorvatska, to se samozřejmě taky dá letecky, tak já tam v té vodě, mě to prostě jako nebaví. A tady já mám úplně, když mi buší srdce, když vidím ty rybičky a říkám si, jak je vůbec možný takovej ráj na zemi, jak ty barvy, mám z toho opravdu hrozně silný zážitky a zaplať pánbůh, už jsem naučila i sestru, i neteř, takže máme všichni masky. Už a máte tak vlastní letadlo pomoct. No ale to je to krásné, že to můžu jako sdílet vlastně s rodinou, protože nemám moc čas, takže pro mě teď ten dort, ten
dárek za tu moji vlastně jakoby práci je to, že s nima můžu strávit ten čas na místě, který sice vyberu já, ale oni teda už se svolili, už se se mnou neperou. Jo, ale to je zajímavý, že takový to hodně zážitkový cestování s bedekrem ty vlastně jako vykompenzuješ tím, že seš v tom svým hotelu, máš to svý jistý a ten svůj úžasný podmořský svět. Jo, a to vlastně vím, že pak někdo říká, že mám furt někde že takový ty dovolený, že někde jezdíš a zkoumáš a nevíš, kde budeš spát a nevíš, jaký je tam jídlo, tak tohle fakt já přesně jakoby zažívám a furt se musím někde přizpůsobovat a musím být pořád, být vlastně bdělá a soustředěná. A tak já na tý dovolen opravdu jsem tomhle normální ženská, že chci jako ležet a mít čisto a dobrý ovoce a čistou vodu a rybičky a rodinu vedle sebe. A hlavně, aby nemusela máma vařit nebo se o něco starat, opravdu si ten komfort jednou za rok takhle jako dovolit. No tak jako jedeme jenom na týden, ale aspoň tak. A stačíme spolu. Jo, zní to krásně. Jo. No a ještě se podíváme na jednu tvoji velkou vášeň a potom teda se koukneme o kousíček dál, co s tím všechno souvisí. Tady jsem taky docela dlouho hledala fotku. Tohle to je Ivanka. Klasická pozice. Ivanka v pozici, kterou si my obyčejní smrtelníci absolutně nedokážeme představit. A tvá obrovská záliba v józe, konkrétně v Bikram józe. Tak o tom nám prosím tě chvíli povídej. Ano, samozřejmě. Tak, co to vůbec je Bikram yoga? Možná začněme. Jo, dobře. Bikram yoga je cvičení 26 asán ve vyhřátém prostoru na 42 stupňů. Striktně se dodržuje celá sestava a ještě do nedávna bylo to tak, že instruktoři mohli vyučovat Bikram jogu jenom když absolvovali ten náročný vlastně trénink, což to bylo třeba 2 měsíce. Tak tohle je vlastně jakoby značková hot yoga, když to řeknu takhle zjednodušeně. Když je prostě máte někde značku hot yoga, tak tam může přecvičovat kdokoliv, může být třeba méně stupňů než 42, může se tam v těch pozicích dělat, že se můžou různě zpřehazovat, ale systém, Bikramův systém je prostě zapsán, takhle to funguje, že to vlastně zkoumal, že to je nejprospěšnější pro tělo, jsou tam dechové cviky, je tam na posílení srdce, je tam na posílení svalů, potom je tam vlastně, jsou tam jako relaxační na svaly. Je to prostě systém cvičení, který on dlouho studoval, aby to obsáhlo všecko to, co vaše tělo potřebuje. Že to není jenom jako, že někdo řekne jako yoga, dýchání a protahování, tady jsou i jako silové věci, že vám ty svaly můžou jakoby růst, protože vlastně klasický jogín je takovej hubenej, ohebnej, ale není moc jako svalnatej, že jo, nebo není moc osvalenej. A myslím, že tady v tom cvičení ty svaly se zapojou trošku jako intenzivněji, než nebudu říkat, že ve všech druzích jozy. Aštanga je taky hodně svalová, ale takový ty globálně, jaký člověk vnímá v té hatha józe třeba. Může se do Bikram jógy pustit i začátečník, nebo to chce nějakou průpravu? Ne, to právě, že musí, jo, když chce. Protože to není jako obrovský šok pro tělo, vlastně cvičit pro nás jako opravdu velmi teplém prostředí. My všichni cvičíme, já cvičím, miluji normálně klasickou začátečnickou, tady ta sestava je prostě úplně pro všechny. Pro mě jsou nejzajímavější prostě těhotný. Ta třeba není úplně pro všechny. pro mě je mazec, že tam chodí cvičit těhotný, že tam chodí občas jakoby i starší jako ženy, třeba tam mám prostě kamarádku, ty je jakoby se blíží k 70 a prostě jako cvičí. Je právě úplně pro všechny, proto je prostě Bikram yoga pro všechny, ale musí se začít jako pomalu, nebo když jdete poprvé, tak se s váma ten instruktor o tom jako povídá a snaží. Jde o to, jaký jste typ, jestli snážíte teplo, nesnášíte teplo, mě je furt zima, takže pro mě je Bikram yoga. Teď jsem chtěla říct, že u tebe tomu naprosto rozumím, že jsi vybrala zrovna tenhle sport, protože jsi říkala, že je ti pořád zima. Jo. Takže úplně se může úplně každý prostě. Sofie taky z toho potom v reality show vlastně taková no, ta jako se ti to vytvořilo nějaký základ, který si tam třeba mohla zužitkovat fyzicky. Ano, nemám to jenom v tom Survivoru, vlastně. Ale i vlastně v tom bedekru a jednou jsem si to uvědomila, že jsem měla takový krásný sen, že vlastně ta rodina, tam jsou vlastně mý přátelé, Tereza Bonetšenková i její muž a všichni okolo. Takže jsem s nima, byl to super sen, že jsem v takovém domečku a oni mi vlastně říkají, no a tady ten domeček, můžeš je po celém světě bejt a ty máš pořád ten svůj domeček. Takže já fakt, ať je mi špatně, ať je mi zima, ať jsem v nějakých těžkých podmínkách, tak já se dostanu do svého domečku té jogy,
která mě vždycky prostě posílí, jak psychicky, tak fyzicky, a můžu vždycky vyrazit, protože ten domeček prostě tahám jak šnek sebou. Takže i na Survivoru jsem taky cvičila. A hlavně teda na tom bedekru, protože tam taky vlastně cvičím ráno. Tam je akorát, teď se mi párkrát stalo, že jsem se pokusila připojit online a tam je o hodinu jako by méně, myslím. Takže když je lekce v 5.30 tady a mě by to vyhovovalo, že musím být prostě 8 hodin nalíčená, nasnítaná, tak bych se do toho vešla, tak já bych musela vstávat ve 4.30 jakoby tam. A když jsem na to přišla, tak já furt, jak to, že jim to nefunguje, já v těch 5 prostě tam všichni spí a já že jdu cvičit. Jasný. A furt to prostě nefunguje, co to je. Pak asi trvalo mi to docela dlouho, se stydím, než mi došlo, že se přihlašuju prostě vlastně furt o hodinu. A ona ta hodina není tolik člověku, to třeba úplně nedojde, že jo, no, ten posun tam je. A jak často chodíš na ty lekce? Tak teď třeba do hotroomu vůbec nechodím, protože furt cestuju, takže cvičím online, ale zítra se mi poštěstí do hotroomu, tak se strašně těším, protože jdu namlouvat na Kavčí hory bedekr vlastně, tak jedno studio je na Pankráci, takže tam zajedu a pak se na to nespíně těším. Tak ale jak to probíhá třeba v zimě? To okamžitě vlítneš z bundy do 42 stupňů, nebo je tam nějaká aklimatizace? Já si to nedokážu představit. No to podle toho, jak seš rychlá, jestli to zvládneš takhle rychle. Ne, jediný na zimě je pak blbý, ale zase si můžeš říct čepici. To zase ne. Je lepší samozřejmě trošku vydechat. V zimě je to náročnější na čas, protože je samozřejmě lepší, aby to tělo se trošku... To bych tak vrátila. Ten přechod asi, no. Nebo člověk musí být trošku zvyklý možná, no, už potom. Ale dá se to. Ještě nějaký jiný sporty u tebe najdem? No, to plavání mám ráda. To plavání. Takhle, a v Survivoru jsem zjistila, že nejsem tak rychlej plavec, jak jsem si myslela, ale to bylo těma těžkýma teniskama. Hlavně já neplavu kraula a neměla jsem ty brýle. Ne, moc ráda teda plavu a jezdím na lyžích jako na sjezdovkách. To jsme se bavili. Tak jsme se bavili. A mám skvělou učitelku, Zuzku Kolářovou, otec a slezákou, která je moje kamarádka muzikálová, úžasná, taky herečka. A ona výborně jezdí, a takže mě, tak se s ní vlastně taky učím. Mě vlastně baví se prostě pořád něco učit a pořád někam něco zdokonalovat. Ty už to vlastně několikrát zmínila, že hodně řešíš stravování a že máš velmi ráda jako zdravou stravu, jestli jsem to chytla správně. Máš třeba nějaké oblíbené recepty nebo nějaké nejoblíbenější zdravé jídlo, tak možná. Pak ono toho zase vlastně jak ta evoluce, nebo teď jak jdeme, furt si říká, co je něco zdraví, co není. Asi bych si myslím, že se shodneme na tom, že prostě zelenina a ovoce, jakože ta rostlinná strava určitě je třeba zdravější než ta maso. Masová. Já si maso po Survivoru občas dám, protože jsem potřebovala ty svaly trochu jako dodat. Chci a hlavně už jsem jako ve věku, že jo, bude ve 48, tak to musím trochu víc hlídat. Ale úplně takhle, já fakt jsem pořád v terénu, takže si dávám různě saláty. Když jsem doma, tak mám úplně jasný svých asi 6 receptů, který točím furt dokola. Je to zeleninová polívka s červenou čočkou, kam různě přidávám, jak to zase vylepšuju, tak občas tam dám prostě kurkumu nebo nějaký jako koření, ale ten základ je ta červená čočka a hodně jako velký kusy zeleniny a to fakt jako mě zasytí. Pak jako co se týče sladkého, tak peču tvarohovou bábovku s kustovnicí čínskou naloženou v rumu. Pak různě zapejkám takový jakoby placičky low carb, když je třeba podzim, tak dělám jakoby ze zelí. Bez mouky vlastně s droždím a to je výborná záležitost, protože to zelí je skvělý. Takže já mám takových pár receptů, protože nemám moc se čas se v tom zdokonalovat. Myslím si, že kdybych byla doma, kdybych tolik nepracovala, tak bych mě určitě bavilo, teď je to skvělý, Instagram je na tohle úplně výborný, vlastně Jenny je dobrá, vlastně kamarádka teď a ona umí vařit, opravdu, že jo, umí různě míchat ty kombinace, takže třeba to by mě také bavilo se zdokonalovat v tomhle a Instagram teď, jak jsou tam ty různý vegetariánský, nebo jakoby low carb, nebo proteinový, všechny tady ty recepty, to je prostě neuvěřitelný. Ale jako sladký mě moc jako nebaví, občas si dám, když jsem hodně unavená, tam sázím na tmavou čokoládu, 80% třeba z chili nebo s něčím. No ale jinak se snažím fakt je úplně jednoduše jíst, sladký nápoje žádný, kromě vína a piva. To je jediný vlastně jako můj hřích, že na těch cestách prostě, když není jídlo nebo něco, jak si koupím pivo nebo si dám, tak jako červený víno, já si myslím, že je zdravý, i když teď už je zase spousta názorů, že každý alkohol je opravdu jed, což je, já se s tím stotožňuji. Na druhou stranu mi táta řekne, ale uvolní tě, protože někdy toho stresu je hodně a co se týče toho červeného vína, tak tam určitě to, co obsahuje kvalitní červený víno,
tak to tomu tělu třeba dodá, neříkám, že láhev, ale třeba kolik přidete, co? A pivo si myslím, že je Plzeň je naprosto nepřekonatelné. To je, jako. Každopádně, no. Kdy... No ale jak ty říkáš, že jsi hodně na cestách, tak to právě podle mě strašně souvisí s tím, že člověk tu stravu pak neřeší a že do sebe někde něco nahází. Ano, a ty tady říkáš tak nádherný věci, co prostě... No musím někdy naházet, no musím. Musíš prostě, naházet. Včera jsem zrovna o tom mluvila, měli jsme na představení prostě jenom řízky, nebyla tam žádná zelenina, tak já úplně, a to nechci, zrovna na Survivoru jsem si to Kentucky prostě nedala. Nedala. Ne, tam jsem to jako ochutnala jsem kousek, ale nechtěla jsem vůbec to se mnou nic nedělalo, ale tady jsem věděla, že prostě budu hrát venku, budu se hejbat, pak ještě budu prostě dlouho, ta cesta z Frýdku byla třeba 3-4 hodiny, že budu jakoby bděla. Tak jsem říkala, že musím jako něco sníst, takže někdy jako to jako někdy zřeším, no. Řízek s velkým sebezapřením. A je třeba nějaké jako nezdravé jídlo, které si jednou za čas dáš? Nějaký jako takový jo, ten... přesně vím úplně, co máš vůbec s chutí. Jako já úplně bych hrozně milovala ty domácí hranolky. Jo, no, tak ale takový ty veliký, ty víš, ty veliký, ty úplně opečelý, jak se do toho zakousneš. Takže jako hranolky, protože já miluji brambory. A prostě mám ráda brambory. Hrozně mám ráda brambory, bramborovou kaši nebo pečený brambory, jako to mi nesmírně chutná. Já mám teď trochu hlad. ale dala by si hranolky jako dobrý, je tam jenom pustovnice a další. To člověk tiše závidí, že si s tím jako dělá, ale ono je pravda, že vlastně ať děláš cokoliv, nejenom o ty suroviny, že jo. Ten čas tam je prostě vlastně stejný i na jo. ten řízek, i na nějaký zdravý jo, jídlo. No, takže okay. tak. No tak máme inspiraci, Verčo, určitě. Ještě ji nabereme k něčemu, třeba k péči o sebe, jakože o pleť a tak, protože tím ty jsi taky hodně známá, že máš ráda všechno vůně. Vypadáš minimálně o 20 let mladší. Ano, vypadáš na 19, že ještě se k tomu jednou aspoň vrátím. Dobře, takhle už si trošku jako pomáhám vyjet z vizáž, jo? Jako takhle lehce, protože ten oblečej samozřejmě pořád používám a zažívá dost extrémní, myslím, dardu. Takže tam mi určitě pomáhají, že tam trošku tu hydrataci jakoby dáváme. Taky jsem a vlastně... doma? Péče doma určitě kvalitní, vždycky kvalitní jako odlíčení na tělo, taky prostě zbožňuju, míchám různé jakoby másla, oleje, abych to tělo vlastně jako vyživila, zrelaxovala, protože taky mám nějakou jako genetiku a sauna, peelingy na tělo, na tvář, tam vlastně hlavně jenom dobře odlíčit, různě to střídám oleje, séra, krémy, teď na léto určitě tam používám tu ochranu, to SPF, protože si mi taky dělali ty pigmentové skvrny. Takže o to mě vlastně taky jakoby baví. Ale myslím si, že je důležitý tady, jak říkám, že nemám ráda to střídání, tak tady na tu pleť, nebo že když ta pleť si na něco zvykne, tak už pak míň reaguje. Takže, ale samozřejmě lepší jsou kvalitnější přírodní věci. To určitě jo, pokud zase nemáte ale alergii na nějakou tu bylinu, kterou... Takže to ale ty taky... střídáš. Střídám. Trošku. Jo. Jo. A nebojíš se mini-invazivních nějakých zákroků? Nebojím. Ale tak mě to, mě ten, jo, tak mě ten obličej jakoby živí. Někdy jsem fakt jako unavená z těch cest. To je, to, když budu stát na hlavě. Sympatické, že to na tobě není vůbec vidět. Není. Jo. Oni právě myslím, že jsou i rádi, že mám takovej pak ten přirozený look, že to nevypadá nějak úplně... Jsi dobrá reklama. Já jsem jo. Přesně tak, na přirozenost. No a ještě máme tu módičku. My jsme totiž s Ivankou už točili takový mocenský pořad v šatníku slavy, takže my už o ní něco o módě trošku víme. A já vím už dlouho, že máš ráda módu, že i hodně preferuješ třeba české značky, nosíš českou udržitelnou módu. Takže taková mini anketka k tomu, ale úplně jednoduchá. Dobře. Jaký je tvůj oblíbený módní kousek? Můj oblíbený jako doma nebo všeobecně nebo co? Co máš ve skříni a opravdu velmi ráda nosíš nebo máš k tomu nějaký vztah? Kabát. A jaký kabát? Mám kabát od Lidy. Ty miluju ty kabáty, prostě její. A pak mám jeden Max Mara. Ty mám ráda. Tak to, ty ptala ses na jeden, tak jsem ti řekla dva, nebo já bych se tady mohla hodně jakoby rozpovídat. Já vím, určitě by se toho vymyslelo hodně. Máš nějakou nejoblíbenější barvu? Mívala jsem bílou, teď už mám i černou, ale jinak je to oba šedá. Boli. A hlavně asi šedá, vím, že není barva. Ale jinak miluju fuksiovou, to prostě neumím tak nosit, jako máš ty. Fuksiovou oranžovou, teď jsem vlastně poprvé měla oranžový set z dílny Macháč. Tady ty barvy vlastně indický jsou nádherný, takže tady ty barvy mám ráda, ale moc je ještě neumím nosit. Asi jak jsem občas prostě víc unavená,
tak ta černá, šedá, bílá to tak jako spláchne, že se do toho tak jako zabalím. Ale myslím si, že na tohle fakt musíš mít odvahu a energii na tohle barvu. Vidět v takové barvě. Jo, no, jo, jo, jo. Ale já... se podle mě i zvedá náladu. Nebo určitě jo. Jo, ale já jsem vlastně v tom normálním, jsem spíš jako introvert, jako v životě, když něco, takže spíš nechci být vidět, takže mě baví tady ty barvy, které v podstatě moc nejsou barvy, ale jinak miluju barevné kombinace. Miluju i takovou tu růžovou, pastelovou, teď bledě modrou mám určitě ráda, vlastně mám ráda všechny barvy, moc žlutou, se žlutou moc neumím nosit, červenou mám taky ráda, takže tak to jsem je... ráda, že nejenom tady jsem tvoje tričko. A když si představíš svůj šatník, jaký nejdražší kousek tam máš? A může to být i jako, nemusí to být jenom finanční hodnota, ale i třeba jako tvému srdci nejdražší. Srdci nejdražší. Protože je k tomu nějaký třeba krásný příběh. Jo, tak to jsou asi, šperky. Mm-hmm. Je to šperk. Nechala jsem si vlastně ze snubních prstínků a zásnubních maminky a táty udělat takové jakože Trinity, ale tak ten je, vypadá jako Trinity od Cartiera, že jsou tam ty tři spojení, ale je tam vlastně v jejich energie uvnitř. A potom, když táta vlastně, když byla máma, táta koupil mámě prstýnek. To byl takový ten komunistický s tím růžovým, ne, s rubínem, ale s tím umělým. To tenkrát jako nebyl, byl fakt velký kamen a bylo to takový s tom žlutým zlatě, no, takovej ten já trošičku. Ano, já ho mám po babičce. Ale to byl ten obrovský, takový jo, ten ještě, jo, jak byl jak se říká, vsazený do takového toho zlatého, ještě takového, prostě to nevypadalo moc jakoby hezky, že byl hodně jako retro. A já spolupracuji se zlatnictvím Salaba, to je rodinná firma, která je moc šikovná a mohla jsem si vlastně na počítači změnit ten prstýnek tak, abych ho mohla jako nosit a byl mně blízký a vlastně měla jsem tam tu energii mámy a táty, takže tam jsem si nechala udělat prstýnek, tak ten je podle mě pro mě nesmírně hodnotný. Tak krásně jsi si zachovala tu energii v tom hezký. Dobře, a ještě teda nemůžu nezmínit, že jsem na Survivoru měla, já nevím, jestli jste z toho všimli, takovej náhrdelníček na krku. Ano. A to byl vlastně taky ze zlatnictví Salaba, ten jsem si brala jako ochranný šperk, protože věřím na ochranu kovů a vlastně i drahokamů, na ty energie. A ten jsem si tam taky nechala udělat a ten je z bílého zlata a to jsem zase od kamaráda dostala spinel, v nerostu normálně v kameni. Takže ten jsme vyndali a dali jsme ho do toho, protože žádný jiný šperk jsem tam nemohla mít, protože by se zadrhával. A tam jsme to vymysleli tak, že na tom krku to vlastně drželo a musím říct, že se mi nesmírně líbilo. Já jsem vlastně i vymyslela tak, aby to jsme se pokusili, aby to vlastně drželo. Takže i pro ně to byl asi zážitek to tak nějak řešit. No. A, takže tam se taky všechno povedlo, jak jsem si představovala. A co by sis na sebe nikdy nevzala? Dokážeš vydefinovat nějaký kousek? Jako jsou věci, že já jsem v divadle musela na sebe nebo i na nějakém natáčení brát takové věci. A já jsem opravdu na tomhle jsem hysterická. V tomhle vím, že to je opravdu moje špatná vlastnost. Jsem hysterická, zkazí se mi nálada, umím být prostě jako zlá, což jsou věci, které samozřejmě nechceš, aby jsi měla. Ale když mám na sobě něco, co mi nesluší, v čem se necítím, třeba to byla moje první paruka právě na tu My Fair Lady, to jsem prostě brečela na záchodě úplně jako hodinu asi, že v tom nebudu jako hrát. Pak nějaký kostýmy jsem musela někde mít, v kterých jsem se fakt necítila. Kdo už mě zná jakoby pracovně, tak vědí, že jsem na to jako háklivá, ale já už jsem to opravdu měla i v té školce, že jsem se chodila převlíkat. To nevím vůbec, kde se to ve mně vzalo, jako v tom dítěti, protože nikdo, já prostě jsem si vzala jiný, to, co mi mamka dala, mě se to nelíbilo, tak buď to jsem si vybračila něco jiného, anebo jsem si tu věc dala, někde jsem se prostě, když mě neviděla, jako převlíkla. Hezky. Modní názor už prostě od pařinky. Máš to vrozený, chápu. Čeho si všimneš na stylu ostatních, když někoho uvidíš, tak co tě jakoby zaujme na první dobrou? To, co mě přitáhne, to vlastně nejsem schopná mozkem definovat, co to je. Protože to je u každého něco jiného, ale určitě je to věc, že poznám, že on je s ní právě spojený a že je pro něj důležitá. A vím, že ten člověk to má v něčem ty energie spolu jako srovnaný. Jinak že si vystihne osobnost. Jo, vlastně. že na něco jakoby věří a vystihne sám sebe. Asi něco vlastně takového. A jsou jako určitě i ženy, které tu módu vůbec necítějí. Jsou to super ženský a tam pořád to ještě nemám jakoby rozkódovaný. Jestli tam, jakoby vlastně proč to je, že tomu jako nerozumím zatím. Že si vlastně vemou i něco úplně, co jim vyloženě jako škodí, nebo
tak nevím, třeba pod Prahově, jak to tam je, tady to jsem ještě nerozkodovala, takže to musím na své cestě ještě pokračovat. Ale určitě to, mají smysl, myslím si, že ty lidi, kteří radí někomu, kdo se s tím neví rady, tak určitě, jakoby jo, no. Ale je to krásné a zajímavé a vlastně jak cestuju, tak můžu vidět prostě spousta věcí, které mě pořád vždycky mě jako přitáhnou a koukám na ně. Pak v těch katedrálách a tak to jsou prostě nádherné, to jsou jakoby šperky, ty vitráže, všechny i ty svatý, ty obrazy, to je prostě něco jako krásného. Jako... Máš esteticky hodně ráda. Asi jo. Ale že mě to činí, vlastně, že mi to fakt udělá dobrou náladu, když je něco povedeného, tak... Pohladí po duši. Jo. A to je zase jenom o tom, když ten člověk je s tím nějak jako srovnaný sám se sebou a ví, nebo cítí něco a udělá něco jako vlastně hezkýho, tak je to pak pro všechny. A vlastně móda je, když jsme pořád mezi lidma a chodíme, tak se vlastně vzájemně obohacujeme a to je skvělý. Krásný. No, poslední modní otázka, pak už ti přestaneme modu trápit. Ale to je a ne ve svým životě. Vlastně já super netrápím, veď? Ne, chtěla jsem se zeptat na nejhorší nákup, jestli máš něco ve skříni, čeho lituješ. Jde tam je toho spousta. Je to je sympatický, věc, tak nejsme sami. No. Jo. Mm. Jako je tam opravdu hodně moc věcí. Teď bych asi ti neřekla, protože je toho docela dost. Mm. Já tomu úplně rozumím, no. Člověk z různých důvodů. A přesně bych si přála to, co je v těch hezkých, přesně taky na Instagramu, jak mají. Já bych si přála takovou tu větší šatnu a že tam jsou prostě jenom těch 5 čistých triček. Aha. A jenom ty košile 4, co opravdu nosíš. A je to tam takhle hezky udělan. A to je můj sen a já doufám, že se mi to jednou stane. Za prvý, že to budu mít takhle hezky uklizen, za druhý, že budu mít takhle velkou tu šatnu. A že tam budou fakt věci, které jsou udržitelné, jakože prostě podpořím něco, co má smysl. Kapsulový šatník ideálně z toho. Jo, je to jak tomu nerozumím tomu slovu? No, v podstatě, že fakt ty věci jako reálně budeš mezi sebou kombinovat a nosit a unosíš to, co tam máš, ano. Nebudeš tam mít právě ty zbytečnosti. A jde to vzájemně dohromady. Jo, tak to bych se vlastně moc přála. Hmm. No, tak ti přejeme. Držte mi palce. Držíme ti palce. Ještě nám řekni na závěr, kde se na tebe můžeme těšit, třeba na podzim, kde tě uvidíme, uslyšíme, jaký projekty chystáš. Jo, na podzim. To bych si chtěla trochu odpočinout. Takže to je krásný projekt. Ne, tak v září bych měla mít jako volno, ale začnu zkoušet od září takovou komedii, se kterou budem jezdit Duchem proti své vůli. Se jmenuje s Mirkem Noskem a s Danou Homolovou. Potom budu zkoušet Děti ráje. Tam vlastně poprvé do tady toho kolektivu většího úplně jakoby nastoupím. Tam bych si mohla i zatancovat. To mě jakoby těší. A pak nevím, pak už zase asi bude Bedekra. Pak furt jakoby jedu pořád, ještě hraju pro divadle Broadway. Občas někde zpívám, pak ještě někde občas cvičím. Tak prostě jako... všude, no. Máš toho to už asi. A já vždycky zapomenu, jo, pak ještě namluvám knihy, to je teď vlastně, nebo teď mě čeká jedna krásná knížka o český léčitelce, čarodějce, Atropě, opravdu to byla reálná postava, přítelkyně na Mydláře, takže taky takovou práci dělám, tam mě taky vlastně nabíjí a baví. Takže takhle. Vždycky vždycky nejsem zapomenu totiž. No byl to pěkný pelmel, že? Bylo toho neuvěřitelné množství. My na tebe každopádně vyrazíme z Tresku někam do divadla. No to každopádně jedeme dál, já potřebuju úplně mě podání, takže moc ti děkujem, přejem spoustu krásných projektů, jsi úžasný renesanční člověk, který opravdu zvládá kde co na všechny fronty. No a my se budeme už jenom těšit na příště, na další Holky na víně s nějakým dalším super hostem, a vy se mějte krásně. Ivanko, děkujeme. Já moc krát děkuju za pozvání. Díky. Díky.